Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně pokusíme podívat na to, jak si vlastně vybrat ten nejlepší velký jazykový model pro nás. Přece jenom už uplynula nějaká doba, kdy se objevil první ChatGPT a vzniklo to šílenství okolo AI. Tak v současné době těch modelů vzniklo takové množství, že je extrémně složité se vlastně vyznat v tom, co použít na co. A to není jenom otázka o tom, že si vybereme to nejlepší, protože často to nejlepší může také znamenat to nejdražší. A přitom by třeba jiný model, který je podstatně levnější, posloužil našim účelům. Takže jak se k tomu postavit a jak si najít vlastně ten nejlepší nebo nejpoužívanější model pro ten náš účel. To se tady společně pokusíme zjistit. Následně všechny ty běžné odkazy, které používám, připojím do popisu videa, takže si to můžete vyzkoušet sami. Tak asi takovým nejznámějším je takzvaná Chatbot Arena nebo také LM-SIS Chatbot Arena. A víceméně lidé sem přihlásí své jazykové modely a vy se toho můžete zúčastnit. To znamená Arena Battle nebo Arena Side by Side a vy dostanete odpověď od dvou modelů, vy neznáte, jaké modely to jsou a jeden z nich si vyberete. A následně na základě toho se potom počítá takzvané arena score a díky tomu, když si vybereme například language, tak je to z pohledu jazyka, tak vidíme, že na prvním místě se umístil GPT 4,5 preview. Takže tady vidíme, kolik dostal hlasů, jaké má score z arény. Nicméně tady třeba vidíme, že Grok 3 dosáhl o něco vyššího skóre v aréně. Samozřejmě tady je jakoby úroveň, jakým způsobem je schopný ten model sformátovat text, tak tam dopadl na druhém místě a na prvním místě se umístilo GPT 4,5. Případně pokud chceme celkové overview, to znamená, jak jsou ty modely hodnocelé, když bychom to chtěli vidět takhle všechno, tak vidíme tady Grok, overall na prvním místě, stále control na druhém místě, těžké prompty a tak dále. Takže si to vlastně můžeme potom takhle projít, vybrat si pro nás ten nejlepší model, ale často ten model, který je na prvním místě, nemusí být úplně nejlepší, protože také může být nejdražší. Tady, když se podíváme na price analysis, to znamená, kolik co stojí, tak vidíme, jak jsou ty modely naskladané, tak vidíme, že GPT 4,5 je úplně někde na šílené ceně. Potom tady máme vlastně ty modely O1, tady máme Claude 3.7 Sonnet, což je nejnovější model a tak dále. Tady máme GPT 4o, takže můžeme ještě ty modely potom porovnat i takhle z pohledu ceny. Pokud některý model, jako například DeepSeek, který vyvolal pozdvižení, je podstatně levnější a víceméně dosahuje stejných výsledků, tak je jasné, že člověk třeba použije ten a bude ho volat skrz API. Samozřejmě v případě DeepSeeku ještě musíme zvážit také to, že pokud je něco zadarmo, tak většinou platíme svými daty. Ale jak vidíme třeba Gemini Flash a podobně, tak je opravdu velmi, velmi levný. Takže zase musíme rozumět, co ten model potom umí. Potom máme arénu, kde se dělá development. Tady samozřejmě Claude a DeepSeek R1 jsou na prvních místech. Obecně modely od Anthropicu Claude 3.5 nebo nejnovější 3.7 často excelují při programování. Takže pokud je zvolíme pro programování, tak často je to nejlepší možná volba, ale DeepSeek na ně dotahuje a potom, což si ukážeme za chvíli, to může být také otázka peněz. No a potom vlastně O3 mini, které začalo být poskytované nedávno pro běžné lidi. Tak, myslím tím skrze API. Potom máme Vision, to znamená, jakým způsobem jsou ty modely schopné zvládat Vision. Tady vidíme GPT 4o, případně Gemini Flash Thinking jsou na tom velmi dobře. Když se podíváme dál, tak vidíme, že ten nejnovější Gwen, který je zdarma, skončil na 10. místě, takže GPT zdá se stále
kraluje. Potom máme text to image, což jsou modely, které generují image na základě textu, tak ImageGen je od Google. A zase můžeme se tady porovnat, jakým způsobem to zvládnou vygenerovat. Jde tam spíše to, že lidé hodnotí ten výsledek, jak se jim líbí. Takže vidíme, že ImageGen 3 od Google dosáhl nejvyššího skore, no a jinak tady Flux a podobně jsou na tom poměrně dobře. Flux 1 Dev, ten můžeme používat víceméně zdarma. Takže pokud bychom vybírali model, se kterým budeme generovat text to image, tak si ho můžeme vybrat tady. To máme Copilot. Tady zase vidíme, které pomáhají s kódováním, tak zase Sonnet se umísťuje na prvních příčkách. To máme tady těžké prompty, vždycky je tady vlastně vysvětleno, jak se ten test porovnává nebo čemu slouží. A zase se můžeme podívat, že je GPT-4 Turbo a potom Claude Sonnet GPT-4, takže to je docela zajímavé, že GPT-4 Turbo dopadlo tak dobře a vyhrálo. Zase je to voleno od lidí, takže lidé vyhodnotí, jestli jim to pomohlo nebo ne. Takže to je Chatbot Arena, to je asi nejznámější leaderboard a také nejpoužívanější. Následně, pokud by nás zajímalo, které aplikace nebo které modely lidé nejvíce používají, tak pokud používáte OpenRouter, tak je dobré se v něho podívat. Když si otevřeme OpenRouter, což je vlastně služba, která vám umožní si zaplatit jedno předplatné a potom skrz ní volat spoustu modelů, takže nemusíte mít zaplacené třeba jenom API u OpenAI, ale zaplatíte si to do OpenRouteru a potom jenom řeknete, já chci využívat OpenAI modely, já chci využívat Anthropic modely a tak dále. Samozřejmě je tam nějaký malý poplatek navíc, který dáváte OpenRouteru, nicméně zaplatíte na jednom místě a můžete používat všechny modely. No a potom je dobré, když se podíváme na hlavní stránku, tady si dáme tento měsíc, tak vidíme, kolik tokenů a které aplikace se nejvíce používají. Tak Cline je Coding Agent, ten jsme si zkoušeli. Rowcode je vlastně klon Cline, který je trošku vylepšený pro Visual Studio Code. A Aider je aplikace, která běží v příkazové řádce a slouží k takzvanému párovému programování. Takže zase je to o programování. Takže vidíme, že první 3 příčky obsadily nástroje na programování, k čemuž se AI teď používá masivně. A nejspíš, když jsou tak masivně používané, tak Cline, Rowcode a Aider budou velmi kvalitní, pokud je stále používá velké množství lidí. Případně, kdybychom se chtěli podívat na modely, tak zase můžeme se tady podívat na rankings a můžeme se podívat, co se nejvíc používá například. A vidíme, že víceméně This Week a This Month jsou tam modely jako Gemini Flash, Sonnet a DeepSeek R1. Sonnet by nás měl překvapovat, protože se často používá pro programování. Následně tady máme OpenLLM Leaderboard, to znamená, pokud by nás zajímaly ty otevřené modely, tak tam teď víceméně kraluje Gwen 2.5 72 bilionů parametrů. Co je zajímavé, že tady Call Me 3.2 instrukce 78 bilionů je první. Zase máme tady vyhodnocení, vždycky můžeme najet, zjistíme, co to vlastně znamená nebo co se tam testuje. A nenechme se nachytat tím modelem na Call Me 3.2 není nic jiného než fine-tuned Gwen 2.5 72 bilionů parametrů, takže on je vylepšený, tak aby dosahoval ještě lepšího skóre. A to jsou modely, které často můžeme běžet lokálně, pokud máme aspoň 2 grafické karty, protože přece jenom 78 bilionů parametrů to už vyžaduje aspoň 48, možná lépe 64 GB videopaměti, aby to běželo dostatečně rychle, aby jsme měli dostatek videopaměti ještě na kontext. No a potom se můžeme podívat ještě tady na leaderboard, která nám vlastně ukazuje O3, je tuším dostupný jenom v placené verzi Pro. V předplatném Plus od OpenAI
Mám maximálně O3 mini, ale kdo ví, třeba se později uvolní. Tuším, že O3 model se používá pro Deep Research funkcionalitu, která byla nedávno zpřístupněna právě v předplatném Plus, ale zase můžeme se tady podívat. Máme tady pěkně řečeno, jaké je kontextové okno a zase vidíme, že mezi těmi prvními modely O3, Claude 3.7 Sonnet a Grok. Případně tady máme ještě další leaderboard od společnosti Veloom a zase se můžeme podívat, vidíme Sonnet, Grok, O3 mini, Sonnet O3 mini, to je kódování, takže zase vidíme, že ty známé značky se umísťují na prvních místech. Co je ještě velmi zajímavé, když se podíváme tady na Aider, což je právě ten kódovací asistent, takzvané párové programování, kdy on nám běží v příkazové řádce, my říkáme, co má dělat a my mezi tím můžeme programovat třeba ve Visual Studio Code. Tak když se podíváme, tak on tady běží nějaké své testy a tady je, jak ho vlastně spustit. A co je zajímavé, že nám říká, kolik to stálo vlastně naprogramovat všechny ty testy. Takže my sice vidíme, že on jako dosáhl 64,9 úspěšnosti, ale stálo to 36,83. A nebo, což je dnes velmi populární, můžeme ty kodovací modely běžet v takzvaném režimu architekt a editor, neboli manažér a pracovník. A když vlastně použijeme DeepSeek R1 a Claude 3.5 Sonnet, tak ten DeepSeek R1 tím, jak je extrémně levný, tak přesně vlastně popíše, co se má dělat a díky tomu my tady sice dosáhneme jenom 64% úspěšnosti, ale ta cena je prakticky třetinová. No tady, když bychom to nechali udělat O1, tak je to úplně někde jinde a tady pokud používáme jenom Claude 3 Sonnet, ale bez thinking modu, tak vidíme, že vyřešil něco méně a je to dražší. Takže nejlepší kombinace DeepSeek R1 jako architekt a Claude 3.5 jako ten kodovací model, anebo bychom samozřejmě mohli použít Claude 3.7, ale bez toho přemýšlení. Případně tady máme ještě O3 mini, takže je jasné, že takové to nejlepší zlatá střední cesta je tady. Případně pokud nejsme finančně omezení, tak samozřejmě můžeme jít sem. Takže tolik k Aideru, o tom si někdy řekneme víc. No a posledním leaderboardem je Artificial Analysis Leaderboard a zase tady vidíme, kam se dostali a kolik stojí tak dále. Takže zase je to jenom nějaký jiný pohled na ty modely, ale víceméně vidíme, že pořád se tam objevuje OpenAI, DeepSeek a Anthropic Claude, případně teď v poslední době Grok 3. Takže takovým způsobem jsme schopni si to ověřit. Vždycky je rozumné si to ověřovat na více místech, aby jsme si to potvrdili a hlavně je potřeba brát potaz tu cenu. To znamená nevybrat si první model, protože on nemusí být nejlepší pro nás vzhledem k ceně. Případně, když se podíváme tady na OpenLM Leaderboard, tak také se můžeme snažit zjistit třeba, který ten model je dobrý na matematiku, protože třeba vidíme, že tady je lepší na matematiku, i když average score je horší, tak když jsme používali matematiku, tak asi spíš použijeme Gwen 2.5 Instruct Obliterated. A poslední věc, kterou vám chci ukázat, ten chatbot Arena, ten leaderboard, má i prompt, což je úžasné, protože my se můžeme třeba zeptat, který model je nejlepší na summary, nebo vyloženě. Which model is best for summary? Dáme tam otazník, uvidíme, co nám zvládne najít a on nám vlastně na základě té otázky našel, že Gemini Flash Thinking a potom O1 mini, Gwen 2.5 plus a tak dále. A teď se ještě můžeme zkusit zeptat, which model is best for language understanding. Dáme si send. A zase nám tady vyskočil. Možná zkusme jenom language. Vidíme, jestli se něco změní.
A když jsme dali jenom language, tak jsme dostali O1 mini, DeepSeek R1 Gwen. Takže bereme to s rezervou, ten prompt je to testovací feature nebo experimentální. Když chceme vědět přesně, tak vidíme, že tady v language můžeme si samozřejmě vybrat i kategorii, aby nás třeba zajímalo, který model je nejlepší na matematiku, tak bychom si vybrali matematiku a vyskočilo by nám to takhle. Když bychom chtěli třeba, který je nejlepší na angličtinu, bohužel tady není čeština, ale když bychom chtěli nejlepší na angličtinu, tak nám vyskočí nejlepší model na angličtinu, takže tímto způsobem se s tím dá pracovat. Já osobně z pohledu češtiny můžu říct, že mám nejlepší zkušenosti s GPT-4o, případně s modely z rodiny od OpenAI, takže přece jenom ten jejich base model je obrovský a čeština tím, že jich hovoří jenom máme tam nějakých 10, možná 11 milionů lidí, tak díky tomu, že je ten base model, na kterém je založená GPT-4o tak obrovský, tak je tam dostatečné zastoupení těch tréninkových dat, takže potom ty výstupy vypadají mnohem lépe než od ostatních modelů. Samozřejmě pokud mě zajímá angličtina, tak můžu použít víceméně jakýkoliv model. Takže takým způsobem si můžeme najít nejlepší model, alespoň jsem s vámi sdílel, jak to dělám já, tak doufám, že vám to pomůže při budoucím rozhodování a teď mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den a budu se na vás těšit zase příště, tak zatím. Pokud se vám líbí naše videa, nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, abyste nezmeškali žádný nový obsah. Zapněte si také upozornění, ať jste vždy mezi prvními, kdo uvidí naše nejnovější videa. Zanechte komentář a podělte se s námi o svůj názor. Dejte vědět, co vás baví, nebo co byste chtěli vidět příště. Vaše podpora nám pomáhá růst a tvořit pro vás ještě lepší obsah. Děkujeme, že jste součástí naší komunity.